řekněme, že poslední dobou to tady bylo zcela smutné na tom kanále, prostě Zagorová, teď Alžběta druhá, podle mě, ale samozřejmě musíme trošičku naladit i tu dobrou vlnu, každopádně bych tady ještě symbolicky, pokud to tedy nevadí, dal tu minutu ticha pro Alžbětu druhou, protože to byla zcela významná osoba a myslím si, že tento prostor si i v tomhle videu velice zaslouží, takže prosím, povstaňme a uctěme ještě jednou minutu ticha pro Alžbětu druhou, nejdéle vládnoucí královnou, která kdy byla na britském trůně. Tak, tohle bylo takhle krátce k úvodu. Každopádně, co chci říct, jsou hlavně novinky, které tady byly, co se stalo, proč jsem netočil a podobně, takže se podobně usadte, dejte si něco dobrého pití, případně k snědku, protože začínáme. Mé jméno je Frajer. Jak už jsem řekl, bude to o novinkách, bude to takové, prostě proč jsem netočil a podobně. Za prvé internet. Nešel prostě internet, video se uploadovalo prostě téměř měsíc, pak se to prodloužilo na měsíc a půl pro jistotu. Bavíme se ano o klasickém 8-minutovém videu. Neskutečný. Každopádně tenhle problém je vyřešen, kdo mě sleduje na Instagramu, tak ví. Sice tady bude ještě řešit takové menší nedostatky ohledně smlouvy a podobně, protože přeci jenom pětinásobek stahování internetu si představuju jako pětinásobek stahování internetu. Logicky. Co to znamená? Předtím jsem stahoval, věřte nebo ne, 3 MB za sekundu, no a nyní stahuji po pětinásobném vlastně zrychlení 6 MB, což pokud mě neplete, je pokud vím 2x3 je 6, takže mám jenom dvojnásobek internetu, ne pětinásobek, takže něco si stalo a asi to budeme řešit. Jak jistě někteří víte, tak já jsem člověk, který prostě slíbil, že budou vycházet aktivně videa, prostě pak se stalo tady toto, no to jsem musel řešit ještě práci, to se nedalo už vůbec. Mezi tím byly vedra, což v tomhletom točit je opravdu prostě nesnesitelné, ale dal jsem si teďka takovou rutinu a budu upřímný, já jsem si to vyzkoušel a funguje to. Takže od teďka bude vycházet každý týden jedno video, pravidelně, bude to většinou tak úterý, středa, spíš to vidím na tu středu, aby to fakt mělo tu pravidelnost, ale uvidíme, jak to samozřejmě bude, takže během těch videí, jo, můžete to pozorovat, se bude měnit rozvrh videí, že každou středu bude vycházet video. Potom, co se týče ještě takových těch videí, tak série Fradit, už jsem to několikrát opakoval, chtěl bych, aby se vlastně ta série celá obnovila. Ano, ale k tomu, aby se obnovila, potřebuju vaši pomoc. Takže teď jakožto fanoušci mého YouTube kanálu, za což vám opravdu moc děkuji, jste skvělí, neskutečně, protože i když nevycházely žádná videa, krom teda, když fakt nepočítám ty minuty ticha a podobně, vy jste prostě dali tu podporu a vy jste udrželi ty odběratele, takže jde vidět, že vám na mě opravdu záleží a mě to neskutečně hřeje u srdce, takže děkuji moc. Potřebuju po vás, abyste tam dávali ty memíčka. Pokud znáte někoho, kdo umí dělat memy, jo, i kdyby to bylo od jednoho člověka, že jeden člověk tam nasadí 15 memíček, je mi to jedno, hlavně ať je na co reagovat, protože výhoda je, že váš mím, pokud nebude nějak v rozporu s podmínkami YouTube, se může objevit u mě na kanále. Což je great deal, ne? Každopádně to takhle krátce k tomu. Potom bych chtěl obnovit sérii, protože jsem si řekl, že je zase na čase trošičku pomoc takovým těm úplně začínajícím tvůrcům, tak mezi něž patřím ještě pořád i já, tak samozřejmě vám chci znova vlastně otevřít tu sérii hodnocení kanálu, to znamená, že pokud máte vy nějaký kanál, který byste potřebovali zhodnotit, potřebovali byste prostě pomoct s těmi body, co dodržet a tak dále a tak dále, najděte se na poslední video hodnocení kanálu, jestli teď netroufnu z paměti říct, který to byl díl.
napište tam svůj kanál a je možné, že v následujícím hodnocení bude váš kanál právě, protože přemýšlím, že to hodnocení uděláme na více části, třeba 2-3 části klidně, aby jsme dohnali ty předešlé měsíce. OK? OK. Dále bych chtěl samozřejmě nechat rozvíjet tu sérii, já jsem ji teda zavedl hlavně kvůli TikToku, aby jsme tam mohli taky vytvářet nějaký obsah. A to jsou frajerovi vtipy, ano. Jsou to takové ty nádherné černé vtipy, ale občas se tam objeví i nějaké, které jsou celkem v pohodě. Jako černý humor prostě je černý humor, OK? Ne každý ho má rád, ale funguje to. Mám to vyzkoušené a funguje to. Což je samozřejmě velice superový. Co chci říct dál je to, že těch sérií nechci zase dělat několik. Já se chci upínat jenom na tu jednu sérii. A to jsou především nějaké reakce a podobně. Ale mám tady teďka připravená i nějaká videa ohledně mého samotného. Takže si myslím, že to bude celkem fajn. Dále, co bych chtěl natočit, a to určitě, tak to jak vyjádření k tomu novému keynote od Apple, to znamená o nových produktech a tak dále, ale já starých, ale to až ve videu, tak bych chtěl natočit i používání iPhone 13 mini z mého pohledu, protože jak jistě někteří víte, tak já jsem svoje 6S prostě, neříkám, že jsem ho zahodil, já ho stále ještě používám jako sekundární mobil na nějaké ty věcičky, ale můj primární telefon je iPhone 13 mini. Proč? Jaké je používání, proč jsem si ho koupil a podobně a podobně a podobně si řekneme zvlášť ve videu, ale to jedině, když mi dolů do komentáře napíšete, že máte o to zájem. A vy to tam určitě napíšete, že jo. Každopádně tohle takhle krátce k tomu. Co jsem chtěl říct ještě dál. Co se týče k politickému nějakému vyjádření a podobně, to jsem prostě už skončil, ok? Já už nehodlám prostě si vyjadřovat tady k těmto věcem, protože mám rád své nervy. Já jsem zdravý člověk, veselý člověk, optimistický člověk. Vy, co mě znáte na život, tak víte, že já si prostě umím dělat srandu ze všeho, ale tohle už prostě sranda není a je to, jde to prostě za hranice klasického myšlení, prostě chápání jako takového, prostě je to katastrofa, co se tu děje, ok? Ale nedá se nic, nedá se nic. Pokud nezažijeme pražskou defenestraci číslo 2, tak prostě jako... Chápeš, ale tentokrát bychom tam nesměli dát ty vozíky se senem, do kterých vypadali. Oni by museli padat na tu tvrdou dlažbu a to si myslím, že by bylo mnohem efektivnější. Chápeme se. Dále jsem vám chtěl říct, málo kdo to ví, ale já to tady ještě zopakuji. Je to téměř vyvěšeno už snad v každém obchodě, v každé bance to je, ale kdyby náhodou, tak to zazně i tady na YouTube. Prosím vás, pokud máte staré bankovky s tenkými proužky, i hned ji běžte vyměnit do banky. Máte na to asi zhruba 3 roky, jo, než se celý ten trh těch peněz vlastně jak promění, ale čím dřív, tím líp. To znamená, že pokud máte hlavně babičky, dědy, tak jim běžte říct, aby zkontrolovali bankovky a ty s těma tenkýma proužkama vyměnili. Pozor, netýká se to 5000 bankovky, ty jediné můžou zůstat s tenkým, protože je na trhu asi nejméně, logicky. Buďme k sobě upřímně a napište mi to do komentářů, kdy naposled jste viděli vůbec 5000 bankovku, ok? Takže... Abyste věděli, že bankovky prostě mají svou nějakou lhůtu a ty s tím tenkým proužkem prostě budou končit. Bohužel, nebo respektive už skončili, už s nima ani nezaplatíte, jo? Tak abyste se občas nedivili. Dále jsem vám chtěl říct, že co se týče ostatních youtuberů, je to v pohodě, můj primární prostě vzor a člověk, kterého sleduju asi nejvíce ze všech youtuberů jako takový, tak je Duklok, vy to víte. Prostě je to někdo, s kým bych si aj rád někdy v životě prostě naživo pokecal v klidu. A když by to bylo před kamerou, či bez, je mi to jedno, ale s tím člověkem bych si chtěl prostě jednou pokecat. Možná k tomu, kdo ví, jednou dojde, kdo ví. Dále jsem vám chtěl říct, to není tak úplně novinka, ale možná, že se to brzy asi nějak změní, kdo ví, ještě to budu řešit. Tak já vlastně dělám grafiku pro pana Kelvina, kdo neznáte Kelvina, dole v popisku je odkaz. A pro Kelvina dělám grafiku pouze na Kelvinoviny, případně pokud se stane taky na nějaká jiná videa. Ale to je minimum. To je opravdu minimum. Mým zásahem jsou Kelvinoviny. Ale pozor, můžete si všimnout, vy co mě, ode mě jste přešli i ke Kelvinovi a sledujete i jeho, mohli jste si všimnout toho, že některé ty náhledovky jsou jiné a třeba za 2-3 dny se změní. Je to proto, že já, když jsem zrovna neměl čas udělat novou náhledovku, tak ji za mě udělal Randy a já jsem ji pak následně dodělával časově. Jo, není to proto, že bych na to kašlal, ale prostě ten čas je drahocenná veličina a to všichni víme. Času není nikdy dost, že ano. Takže tohle je takhle krátce k tomu, naše aktivita se normálně projeví, takže každou středu nové videjko, znovu opakuju. Pokud nemáte like ani odběr, napravte to.
komentíky, kolik chcete, čím víc, tím líp a ten algoritmus znova nakopneme nahoru a já se na vás budu těšit opět v dalším videu, které už bude o něco zajímavější. Takže vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa, pokud jste teda došli až sem a budu se na vás opět těšit v dalším videu. OK? Ještě jednou a naposled velké díky a pokud nemáte odběr ani like, napravte to, protože YouTube má v noci takovou zvláštní noční šichtu a jmenuje se to odebírání z prdele odběratele. OK? Takže ať víte, jak na tom jste. Takže jo lidi, já se s váma v tuto chvíli loučím, mějte se a hlavně ve zdraví. Čus.